Tak dneska je jaký program? Takže dneska máme, půjdeme do Starého Smokovce se Starého Smovláčkem, do Starého Smokovce jdeme na Hrběnok, z Hrběnku slezeme dole na Bílíkovou chatu, na Rainerovou chatu, přijdeme na rozcesník mezi Velkou a Malou Studenou dolinou, kde je velký vodopád, od velkého vodopádu vpravo půjdeme na Zamkovského chatu, ze Zamkovského chaty se vrátíme 50 metrů nazpátek na modrou značku, na červenou značku a po ní půjdeme prostě na Skalnatý pleso. Z Skalnatýho plesa modrou značkou svezeme dolů do Tatranské Lomnice. No, krásný, tak jsem vědavý, jak to dopadne dneska. Ale já dopadnu. Co nás dneska čeká? Tak dneska druhý den v Tatrách nás čeká výstup znova na Hrběnou jako včera. Z Hrběnku se přesuneme na Zámkovskýho chatu se závodníkama 100-kilometrová nosičská soutěž, kde v soutěží profesionálové a amatéři. Po soutěži cirka 3 hodiny odpoledne se potom přesuneme po červené značce, to znamená po Tatranské magistrále na Slezský dom, to je do Valické doliny, kde potom z Valické doliny se přesuneme po značce dolů do Tatranské Podanky. Díky.
dneska čeká, Peťo? Tak dnes čtvrtý den, prostě půjdeme zase stejnou trasu jako první dva dní. To znamená, půjdeme až na Beběno, k hrběnku, prostě na rozcestník mezi Velkou studenou a Malou studenou dolinou. My půjdeme Velkou studenou dolinou na zbojnickou chatu, která se nachází ve výšce 1960 metrů. Půjdeme kolem krásně dlouhého tatranského plesa, jmenuje se to v skutečnosti Dlouhé pleso. No a na pátek se vracíme prostě úplně stejnou cestou do starého Smokovce. A co ty na to, Martino? Nevím, teď se mi zježily vlasy trochu, ale jako myslím, že to dáme, pokud nepřijde bouřka jako včera. Ne? Já doufám, že dneska bude azuro. No bude, protože jdu já. Job that slowly kills.
brave a fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can break down the walls someday. Try, baby, try. Just give me.